Dobrý den, ráda bych se vám představila. Mé jméno je Kateřina Vařáková a jsem koučem osobního a profesního rozvoje. Ve své praxi kombinuji techniky coachingu se zkušenostmi z personální oblasti, konkrétně z pozic personalisty, headhuntera a manažera vzdělávání. Naším cílem bude získání vašeho ideálního zaměstnání. Společně budeme hledat a rozvíjet vaše talenty, na nichž vystavíme a upravíme váš životopis tak, aby se stal klíčem ke dveřím společností, v nichž by se mohly nacházet pozice vedoucí k vašemu budoucímu zaměstnání. Budeme pracovat na zlepšení vaší prezentace a odstranění strachů, které mohou člověka při pracovním pohovoru paralyzovat. Seznámím vás se vším, co můžete očekávat v průběhu přijímacího procesu a naučíme se, jak zhodnotit veškeré vaše zkušenosti. Na konci naší cesty bude, jak věřím, získání vašeho budoucího zaměstnání, kde budete spokojeni jak vy, tak i váš budoucí zaměstnavatel. Těším se na spolupráci.